Martin, jak jsi na tom s dokončováním věcí? To bych raději neřešil, proč to řešíme? Protože lidé to neumí s ani projektem za pár miliard dolarů. Zdravím lidi, já jsem Martin Rota, tohle je Patrik Kořenář a dneska řešíme... Dneska řešíme obrovské, nádherné, majestátní baráky, do kterých jsem měl na 2 miliardy a měli být dominantami světových metropolí. A nic to nebylo. Mě napadá hnedka jedna, schválně, jestli to máš na listu. Pyongyangu. Pyongyangu, ano. Ano, tam je ten hotel. Ano, známý hotel. Známý hotel, tak a on vypadá, mě se fakt líbí. Jako že jo, já jsem se tě chtěl zeptat, co s ním mají za problém všichni. Mně se ten hotel líbí, to je designově zajímavý. To jako, je hrozný, jako. Protože kolikrát to je takový, jako, že prostě, víš co, jako nechci žádnou další budovu, jako, mně se líbí, jak má architekturu. Třeba mně se Burj Khalifa se mi nelíbila svýho času. Aha, a mně se začala líbit, jasně. Jako, že po další době. Já nevím, mně totiž přijde, že to je čistě součástí toho, aby se pozitivně nehodnotila v médiích stavba v Severní Koreji. Tak někdo říká, to je hnus, protože oni vyloženě říkají, že to je hnus, ne? Já ti to řeknu takhle, já si myslím, že on to, jako to máš to samý jako Žižkovská věž, jo? Dobře. Jako Žižkovská věž je hnus, ale mě se líbí. Okay. Jo, jestli chápeš, jako ta věc. Chápu, co myslíš. Ano, je to jak pěst na oko a je to divný a tak, ale prostě... Tak to bylo konec konců i s Eiffelovkou, že? Protože spousta lidí nechtěla, protože to bylo najednou uprostřed krásný Paříž, že někdo chtěl postavit železný svinstvo, že? No. Jestli se nezbláznil, dneska je to to. Ale prostě to pěkně, to je tak krásný. Protože to takový, že mě, takhle, mě, ve své podstatě, mně se to líbí přesně, že já mám rád jako, já nevím, dystopický sci-fi. Jasně, no. A já mám rád takovou tu divnou architekturu, jo? Jako prostě já mám rád betonové stavby. Mm. Já mám prostě rád, když je, já nevím, jestli znáš Brunswick Center. Je v Londýnu takové, to prostě je to v Londýnu takový pro... moderní jako, umění, není to ono? Jo, musím... Jak tam má ty trubky všude a takový... Ne, to je něco jiného. Ale je to betonová budova, je to prostě komplex, obrovský komplex, který jako měl sloužit jako takový skoro město ve městě. Mm-hmm. Jakože to a strašně odsuzovaný, že to je moderna, jako prostě taková ta hypermoderna to. Mm. A že jako že je to absolutní humus a tak mě se to líbí. Mně se líbí ten beton. No, já jsem se chtěl právě z hlediska toho Londýna, protože první barák, co tady mám, je právě z Londýna. Aha. A mně osobně se teda to v Severní Koreji líbí víc než tohle. Tady to je takový tablet, jako OK, to cool. Minerva Building, jo. Minerva Building v Londýně. Takhle to bylo plánovaný. Takováhle placička, jo. S tím, že mělo to být hotový v roce 2006, tehdy to bylo zrušený, kvůli nedostatku peněz a byly nějaký konstrukční potíže a tak dále. Mělo to být 14-patrový barák, který byl strašně tenoučkej, ale začaly se dělat různé úpravy po 11. září. Aha. Ten projekt už byl starší a po 11. září se začalo z bezpečnostních důvodů přemýšlet právě on jako do něj by, kdyby vlaštovka naboural, tak vypadá, že by spadnul, že jo? Takže já bych se pál o vítr strašně. No, to je otázka, jako možný mělo tam být až 10 000 lidí. Počkej, 49 pater. Aha. To já si říkám. 49 pater, to nevím, proč je tady construction. Jo, aha, ono se rozšiřovala původně 14-patrová budova, vznikl z ní tady ten projekt na 49 pater nakonec. A prostě to evidentně nefungovalo. A statisticky nepíšou, bylo to asi bezpečnostní hlediska a tak dále, takže to se nakonec zrušilo. Nevím, jestli tady úplně... Ale já mám pocit, že už asi vím, jakou jsem myslel budovu. To je taková výšková budova a má to takový divný trup. Takže vypadá to, jak když to je soustavně rozstavěný. No, to je totiž nějaký muzeum moderní umění, není? Něco takovýho? No. Madame Tissot. Jo, jasně, ne. Pompidou Center, nemenuje se tak náhodou? Já si teďka nespomenu. Já nevím. Ale to naplet z Francii zase, že jo, vlastně, no, to je no. Každopádně, pak tady mám taky docela takovou zajímavou sci-fi budovu, no, mi to tak působí, Russia Tower v Moskvě, jak jinak by se mohla jmenovat v Moskvě věž než Russia Tower. Ale to je jako popravdě, ale tam bych, já kdybych chtěl Sarif Industries, jo, což je z Deus Ex, když si chtěl je, tak to vlastně, je tam, kde bych chtěl být jako headquarters, jo, jako no, základ. To je pravda, za to by se nemusel sedět vůbec nikdo. A bylo to, v roce 2008 se to zrušilo kvůli světové ekonomické krizi, která tehdy začala, takže zase to mělo být realizované a nevyšlo to kvůli prachům, který šli evidentně do háje od investora. Investor na tom to je strašně mraně zajímavá věc pro mě, když jsem byl v Kyjevě, jo, jak tam bylo příšerně velké množství rozestavených budov. Takže tam bylo přesně z tohoto důvodu, že jednak krize a jakmile skončila krize, tak nastal konflikt na Ukrajině. Jo, a prostě v tu chvíli ty investoři prostě stáhli prachy z toho, protože nevěděli, jestli jakože bude Ukrajina prozápadní, nebo jestli bude provýchodní, nebo co tam bude, takže nechtějí západní investoři tam nechtějí investovat, že a východní investoři tam nechtějí investovat, že jo, takže najednou zásek, jako to dále. Jo.
No a tady ten barák měl být velký 600 metrů, začali na tom dělat v roce 2007, plánovalo se 118 pater, takže velikánský barák, ale právě o rok později přišla ta krize a odešlo to do háje, což je škoda. Pak je tady věc, která na mě ne při prvním pohledu působila jako špatná stavba Minecraftu nebo něčím takovým. Uh-huh. Bike lane in the sky v Kopenhagenu. Uh-huh. A je to prostě takováhle trasa mezi dvouma věžákama, jo, která vidíš, že vypadá jak poskládaná z lega, kde měli teda asi chodit chodci a jezdit kola, když se to jmenuje bike lane, protože jinak jako nevím proč. Ty jo, hele, já si normálně představuji, bych tam jako potom šel, protože já bych prostě se tam plazil, víš, takhle, lano prostě přivázané někde na druhé straně. Jo, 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 no je to ano, je to mezi dvouma věžákama, ještě nad vodou, jo, takže kdyby si spadnul z toho, tak ještě bys bylo relativně, záleží jak vysoký by ty věžáky byly, pravděpodobně by se stejně zabil o tu vodu, no nevím. No a každopádně měl být od roku 2008 se, to je pravda, že zajímavý, že 2008 se začal jakoby prosazovat, že byla krize, některý to zničilo, jo. A některý to naopak jim dalo nápad, pojďme stavět nový cool věci. A v roce 2015, potom co byla dlouho odkládaný, jak někdo se na to udělal, říkal, jak tady to chcete Kristově Nány realizovat, aby to nespadlo, že jo, nebo se něco nesfouklo, tak v roce 2015 to nakonec úplně zrušili. No. Pak je tady teda nějaký stadion, já nejsem úplně největším fandou takovýhle věcí, ale OK. Se hraje do toho, nebo? V Portsmouthu, ne, fotbalový. Fotbal, fuj. Ten nás nezajímá, jdeme dál. Chicago Spire v Illinois, ten vypadá mnohem líp, co se budeme povídat, obrovský vrták. Obrovský vrták, obrovský no. Vrták na něm. Případně takový, jak se ten novotiv dildou. Pro trle. Tak tady je zajímavý, že tady ten se dostal už do fáze hloubění základů a do dneška je po něm takováhle krásná díra, jo, která v tuhletu chvíli... Víceméně teda... přesný opak toho, co se snažíme postavit, že? Takže no, tak jak daleko jste se dostali? Minus 70 metrů. Jako, takový zajímavý, no. Takže místo toho, aby vytvořili něco, to, že tak... Jo. No, každopádně zase měl to být, já tak nesnáším ty míry, měl to být 2000 stop vysoký barák, takže děleno třema zhruba, že jo, takže nějaký... 600 metrů, přesně tak, investice zhruba 100 milionů dolarů, krása, bylo to navržený v roce, z červenci roce 2005, a nakonec jediné, co z toho byla, zbylo je právě ta hloubení základů. Ta díra je hluboká opět dělena třeba nějakých 30 metrů zhruba. 30 metrová díra tam je teďko, takhle kulatá a nic, protože na to nebyly prostředky. Takže teďka tam lidi házejí odpadky, jo, prostě. Takže skvělý řešení. Ale tady je docela cool věc, jestli by to takhle vypadalo v té krajině. Sky City in Changsha, což bude pravděpodobně Čína, předpokládám, skoro určitě to je Čína. Tady to mělo stát, jo. Aha. To je dnešní podoba toho baráku, já myslím, pěkný že dobrý. Místo, líbí se mi. No, dneska je to rybí farma, koukám. Dobrý. 838-metrový barák. Dobrý, což krásný. Už je docela dost velká výzva. Měla to být největší budova ve své době a začalo se s tím v roce 2013, s tím plánováním konkrétním. Zde je Burj Khalifa, víme, 2012? Ne, jako to se dostavila, ale ona byla stavěná a plánovaná dlouho, ne? No tak to asi jo, já myslel, jako, když se jakoby, víš, nějak dodělala, rozumím, nevím. No přesně nevím, no každopádně, jak na to tak koukám, tak tady co je... Já vím, tak to mělo být právě stavěný, tuším, že jsem o tom slyšel, tak tohle mělo být prostě stavěný na zelený louce, jak se hezky říká. To znamená, že to fakt jako mělo být funkční město, aha, sebe na, jako samo na sobě. Hmm. No, že to prostě bylo designovaný, že jako obytný prostory, hotel, práce, jo, služby, veškeré věci měly být koncentrovaný do té jedné budovy. No. No tak to je zhruba měla být, co jsem tady koukal částečně, myšlenka tady té věže. Ale s tím, že se to zadrhlo na tom, že neměli řádný povolení nakonec od vlády a měli tam nějaký bezpečnostní obavy z toho. Jo. Takže do dneška tam je prostě furt ta bažina, jak Číňani rádi občas dělají, že když potřebují udělat nějaký velký projekt, že jo, ať už je to ochrana pant, nebo je to přehrada, nebo je to stavba, tak se občas přestěhují vesnice, že jo. Tady měla se přestěhovat tady ta rybí kolonie, nebo rybářská. To je to mezislovo, který jsem hledal. No. Tak nakonec tam furt stojí. A teď to je docela zajímavý, co, jako, že zrovna si někdo vybere teda bažinatou, jako samozřejmě já nevím o těch základech, že jo, jako, že reálně prostě jako 3 metry pod tím mohl být tvrdý kámen, jo, který... Vysušíš to asi v pohodě, no. Takže stačilo by to vysušit, jo, ale že většinou, já nevím, mě to připomíná z Life of Brian, Holy Grail, aha, Monty Pythonu, aha, jak tam mluvil o tom jako, they told me I was mad when I said I'm going to build
A Castle in the Swamps. Řekl mi, že jsem šílenec, když jsem řekl, že chci postavit hrad v těch v bažinách. A já jsem ho postavil. A lidi se mi smáli a on se potopil. Tak jsem na něj postavil další. A ten co se potopil, tak jsem na něj postavil další. Jo, jo. Něco takového. No. A pak tady ten obrázek jsem viděl už před mnoha a mnoha lety. Shimizu Megacity Pyramid v Tokiu. Což měla být, ještě než se jedu dolů, jestli se nemýlím, plovoucí pyramida. Město jako plovoucí pyramida, který mělo být v zálivu u Tokia. Jasně, Megacity Pyramid v roce 2004 to bylo navrhovaný. Měla pojmout, měla být 12x vyšší než pyramida, velká pyramida v Gíze. 12x vyšší? Což je 12x 150 zhruba? To je hodně. No tak víš co, ono měla pojmout 750 tisíc lidí. Mm-hmm. Takže to byl fakt mega projekt, jakože hodně mega mega projekt. A... jasně, 2004 metrů vysoká, jo, největší struktura postavená lidma v historii. No to je krásný, taková, ale jako co to máš za materiál, že to by muselo být tak těžký? No, já si myslím, že to je jeden z důvodů, proč to nerealizovali, ne? Jasně. Tak začnu nějakýma malýma pyramidkama, ne? To je proof concept. Tak ono, technicky za to, jestli vidíš to složení, tak to mělo být, ne, nejsou to pyramidky, jsou to kupole, které jsou umístěné v těch kloubech, teda v uvozovkách. A mělo to být teda, samozřejmě mělo to řešit ten problém toho, že v Tokiu je obrovské množství populace a oni chtěli část uvolnit a přesunout do toho zálivu, s tím, že to částečně mělo působit, jako by ten záliv byl ještě krytější před nějakýma vlnama a větrem a takhle. Ale tohle by byla stavba, která by krásně šla vidět z vesmíru, jako, to jsem si jistý. Teda. Tohle asi jo, no, protože když se podíváš na ten sklon a mělo to být vysoký 2 km, tak to by bylo široký minimálně 4. Krát 4, když se na to tak koukám. Mm-hmm. To už by asi bylo vidět, no. To je docela... To nepřehlídneš, to jako ne, co? No. No, ale samozřejmě ztroskotalo to na náročnosti, jak to říct, tehdy nebyly dostupný tak pevný a zároveň finančně dostupný materiály, aby to... Já si myslím, že tehdy a teď, jako. No, proto to možná ještě nikdo nerealizoval, že jo. Oni to chtěli udělat z super silných, lehkých, materiálů založených na uhlíkových vláknech. To je ale překvapení, co? Překvapení, že co jiného, železo, jo. kdo by to byl řekl. Ale jste, no. Jak je to takový fascinující, jakože, že takovýhle projekt bych nikdy si nemyslel, že ho jako, že v tuhle chvíli by mohl fungovat. No, což samozřejmě, víš co, je to nemožný, dokud to někdo neudělá, že? Ale stejně. Ale ještě mi právě napadlo, umíš si představit v tom bej, jako 2000 metrů, se koukneš dolů a tam... Co tam je? No. Hromada baráků, ani jde v dálce. No, hezký. Ale jak, víš co, ta sebevražda, jo, si bude toho... To by se sklouzal, paní, jestli by to nevypadá to, že by to mělo jakoby plochu, jo, že by byla zajít, to znamená, že by se tak různě, že by se to podrážel, prostě se uznáje To by byl takový pingpongáč mezi tím. No. Ok, cool. A hele, to já bych se tady vrhnul na poslední věc, protože to je Dubaj a tam se neustále něco staví, takže to možná... To je na Marzu, ne? No, jasně. A kdo se koukal, tak ví. Tak a Dubai Towers v Dubaji. Originální. Mm-hmm. Něco jako Russia Tower v Moskvě. A to vypadá, no musí se uznat, že to vypadá cool. Nejsem si jistý, jestli to měly být ty baráky, které si měly dokonce otáčet, nebo jestli to bylo něco jiné. Já nevím, ale tohle mi připadá takový, jako že plánuju s tím, že jednoho dne někdo si koupí nějaký magický fazole, zahodí je někam a potom jako až vyroste ta fazole nahoru, někdo vyšplhá nahoru, jo, a ten obr, který po něm půjde, se napíchne na ty věže. Okay, takže tak to dopředu. Na mě působí. Plánuju jako. Dopředu, ok. No jasně, to na tom obrázku vidíte, že tam bude pravděpodobně důvod je hodně konstrukčních problémů z hlediska toho zakřivení a realizace. No. Možná, ale to je ta věc. Jako ono je možný, že tohle není právě naopak problém jako konstrukce kvůli tomu zakřivení. Možná, a teďka jako tady fakt jako vařím z vody, ale možná to řeší nějaký problémy. Jo, víš co, že jako takhle, když se na to člověk koukne, jo, tak pravděpodobně ten tvar třeba má nějaký výhody, že jde o to, že budovy, konstruované třeba Burj Khalifa, má docela dobře vyřešenou tu, jak bych to řekl, proti z větru vlastně, že jo, protože normálně se ti děje to, že ten materiál, jak bych to řekl, budova potřebuje mít nějaký vevnitř, řekněme, protizávaží, který vyvažuje vlastně kývání ve větru, jo, a nebo pokud je zemětřesení a tak. Ale Burj Khalifa je stavěná tak, že právě tohleto závaží nemá, protože se rozdělí
ten tlak do těch jednotlivých segmentů, že když se koukneš vlastně tak ono, jak je to segmentovaný. Je to takový, takže tohle může být něco podobného. Víš co, že tady vlastně jde o to, že oni můžou stavět jiným způsobem na to, aby právě odolávali třeba nějakým těm větrům, což by třeba klasicky hranatá budova nezvládla. Jo, jasně. To zrušení těch staveb je údajně čistě proto, že to i na Dubaj stálo moc peněz. Jo, to znamená, že Dubaj teďkon evidentně nebyl, i když furt plánuje věci, jako jsou města na Marsu a takovýhle věci. Takže jak jsem říkal v tom videu o tom městu na Marsu, když tam dáš 100 let, tak je to v pohodě. No jasně, jako. No, akorát tady to prostě, oni ty plány mají, ale ta realizace evidentně stojí dost peněz, jakože v současné době se jim nevyplatí do toho vrážet peníze, takže možná někdy jednou to přijde. A tady to je hnusný barák, o tom jsem ani nechtěl mluvit. Takže proč to řešíme? Protože megaprojekty jsou super a to, že na ně nejsou peníze, vůbec nevadí, protože můžeme snít a můžeme stavět v našich vzdušných zámcích ještě větší vzdušné zámky. A až nebude dost peněz, tak je postavíme v reálu. Jako, ale ta tokijská pyramida se mi líbila. Jo, to mě taky. To je nejvíc cool. Postavme tokijskou pyramidu, další petice. Přesně, to je petice za tokijskou pyramidu. Takže dobře, děkujeme za vaši pozornost, zatím se mějte a čau. Nazdar.